Mám earnings, let's go, kámo. Tady u nás, na mě! No, jedno kren. Na mě! Red Bull je shiton, kámo. Red Bull je shiton. Ježiš, kámo, bobo jedna. Já jsem insane. Yes, kámo, ty jsi největší zabiják. Jedno? Dead, dead. Pojď za mě, za to. Nemám přebyto, nemám přebyto, vole. Dead. Pěkně, pěkně. Nahoru. Dostal jeden. Dostal, crack. Knock. 72. Nice, Češi. Tady je zase zatím je. 60. Crack, knock. Nice. Dead. Nice. Hej, počkej, není někdo tady za tím kamenem. Tady. Jo, je. Je tam, kámo, viď? Asi. Jo, jo je. Je tam, no. 2-2-2-2-2. Impička. Dostali oba. Knock. Dead. Dead. Další, další. Jo. Můžeš hodit další? Můžu, no. Tady. Impička. Dávám, dávám. Crack. Má jedno, ten vlovo. Dead. Ten má jedno, nice, dead. Pěkně, pěkně. Jdu. Tam mám bubble radši. Crack, aura. Má jedno, baba jedno, knock, nice. Yes. Dostal? Jdu na close. 54, pojď. Crack. 22. No já jsem dead, aura dostala. GG. Ach jo, kámo. Knock. Ne, jak jsi chcípl. Motivation new, Philips. Pojď tam, možná? Jo, jo. Počkej, ještě bych počkal, ještě bych počkal. No, tady máš tiž tak šok, tady máš tiž tak šok, vem si, vem si, vem si. Tady u nás, na mě! No, jedno kren. Na mě! Red Bull je shiton, kámo. Red Bull je shiton! Ježiš, kámo, bobo jedna. Red Bull fridge. Weiß ich das? Warum sagst du mir den Damage nicht? Geh mal da rein, du spielst das Building, Klaus. Du musst ruhig machen. Wir müssen uns voll healen, paar Waffen bekommen und dann können wir cleanen. Aber du kannst nicht mit einer fucking. Du kannst nicht mit einer SMG und nicht voll spielen, so was cleanen. Quatsch, muss ich? Ja, du. Dash! Crack, jedno! Get the free kill. That. That, nice. Da ist er, Team! That. Další, jo? Další tým! Dáme mi, dáze bunkr. Dostal jsem. Má jedno, nice. Knock. Já jsem dát. On má tu bacha, on má tu tři shot, nemám přebyto. Nice! Dej mu. Shotguna. Nice. Finish. Navadí. Já nemůžu slést, bro. Puti? Crack? Knock? Finish. Další tým. Do. Mám earnings, let's go, kámo. Má jedno. Pozor za tebou. GG, no. Další tým. Asi. Tam je další tým. Nevadí. Dáme mu úplně. Vidíš jo? Vidím, no, tak pojď. 3, 2, 1. Jedno. Nice. Dostal to pade. Nice. Ten, co je bablu. Nechod dolů. Můžeme, pojď. Co jsem to dá? Má jedno. Nice, krásně, bro. Hodím mu. 30 dostal. Letí druhý. Crack! Zaběž, hezky. Letí. Kdo to by zabil? Aha. No on si bude mít teď deše, bro. Dostal,
On cheatuje. Jsem u tebe. Pojď nahoru. Umírlo, umírlo. Dostal, pojď, pojď, zabijel, zabijel. Má jedno. Pojď jo. Knock. Nice, další bacha jo. Crack, má jedno, má jedno. Zabři to, nemám náboje, ale nemám nic. Dead. Nice. Jsou dole, jsou dole. Tady to prokopujem dolů, prokopuj dolů. Záda, záda, vole, dostal. Na střechu. Crack. Má jedno. Ještě skočil, aha. Parsa, já nevěděl. On je tady solo asi, běž jo. Nice. Je tvůj. Dá ti záda další. Tady mám mnou náboje, dipuju, sorry. Dipuju, dipuju, dipuju. Knock, knock! Nice. Jdu ho. Finishu, jo. Potřebuju, nemám náboje, nemám náboje. Potřebuju náboje, dal jsem Gčka. Dám ti, na. Půjdem brable. No to ještě horší. Maj, crack! No. Nice. Knock, knock! Jdu ho, jo. Přežiješ? Jo. Oni jdou, vole. Žij, prosím. Ne! Zkus to fajtě zabíjet, no. No. Zabij ho. Finish. A, healy, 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 healy. Já tomu... Dostal, dostal. Dostal? Do tohohle. 90, duo. Jde oba crack. No, jeden. Jedno. Dead, nice. Dead. Dostal crack. Nice. Duho? Jedno. Dead. Další, další Kde? Bacha. Dead, nice. Jdu ty. Mám ten siphon, bunkre. Vlastně. Dávám big go, vydrž. Nevadí, škoda, škoda. A prostě tak pušl? Nemohl jsem nic jinýho. U nás. Je taky, pojď, pojď. Dostal, crack. 50 white, duho. Knock. Yes. Pojď další, jo, pojď další. Duho. Pro pompo. Crack. Dead, nice. Dead. Další vacha. Dostám. Crack. Dostal crack. Knock, knock, je, knock. Nice. Pojď to druhýho. Dra, dra. Nice, nice. Má jedno. Nemůžu. Má jedno. Dead. No, my bychom ho zabili. Pojďte, pojďte, pojďte. Kde jsou, kde jsou? Jdou. Jdou, jdou, jdou. Dostal. Dostal. Crack, dok. Nice. Dostal, crack, crack, crack. Mám přebyt to. Nice. Nice. Čelu, čelu, res, res, res. Jdu. Pozor na to druhýho. Po toho druhýho, po toho druhýho. Crack. Neschovej se. Nice. Dead. Dead. Dostal. Má jedno. Nice. Já jsem jezdil na railu jak retard. Šokuju nás. Dostal! Nice. Já dostanu ani to. Má knock skoro, knock. Já mám jedno. Rezesák dead, vole. Jsem dead, vole. Dostal? Zkusím utéct. Ne, vole. To dáš. Věřím ti, kámo. Dostává grief, dostává grief. Nedám mi to hodí další. Tak, kámo. Zdrhej, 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 zdrhej.